No, teď jsme tady dvakrát, já teda vůbec nevím, co s tím. Prosím tě, nemohl bys mi... Prosím tě, a mohl bys si vylosovat, ale ty co? No, je úplně hotovej. Tak, dík. Strašný, jo. No a ty si vylosuj toho druhýho. Děkuju ti. S tím není řeč. To si dělej sám, jo? Buď tak hodný, prosím tě. Bezvadný. Tak já počkám, viď? Já si počkám. Gratuluju, já. Co? A doufám, že se připojí Ivon. Jo. Gratulujem, Mařko, z Prahy 8.